Tak, dobrý den. Řeč bude o v zásadě třech věcech, informace. Nevím, jak moc jste zorientovaní v tom, co probíhá ve velkých revizích, jak jsme na tom, jaké jsou termíny. Tak v první části schrnu základní informace o takzvaně velkých revizích. V druhé části se už budu věnovat tomu, jak se to týká informatiky, a ve třetí části, jak se to týká digitálních kompetencí a tím se posuneme k našim hlavním řečníkům a tématu dezinformace. První, co možná by bylo dobré si říct, z čeho jsme vycházeli, je to jenom v rychlém sledu hlavní dokumenty, které Národnímu pedagogickému institutu dávaly zadání. Jasně je to strategie, strategie vz vzdělávací politiky 2030+. Z ní vycházely tzv. hlavní směry pro revize rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání a na základě toho vzniklo konkrétní zadání pro Národní pedagogický institut, co vlastně, jak ta revize má vypadat a co má být jejím výsledkem. Je to dokument poměrně stručný, já jsem z něj vytáhla body, které považuji i pro vás za důležité. On zabil ve skupině, která to zadání připravovala, tak možná mě opraví. Ale co zůstává? První bod, nevím, jak moc reagujete na to, že je zachováno dvouúrovňové kurikulum pro vás, to znamená, že zůstávají rámcové vzdělávací programy a školy budou vytvářet svoje školní programy ta autonomie škol, ta volnost v tom vytvářet si svůj školní vzdělávací program zůstává. Možná se ještě maličko bude uvolňovat, budou uvolňovat některá pravidla, k některým z nich se ještě dostanu. Máme za úkol vytvořit stručný a úderný dokument, který ovšem bude obsahovat závazné části pro školy. Naformulovat něco, co je závazné, srozumitelné a stručné, není úplně jednoduché, ale v současné době se první verze, kdy RVP pro základní vzdělávání finalizuje a uvidíte její výsledek, myslím, na jaře. Co je jeden z dalších úkolů, je jak formulovat očekávané výstupy, protože obsah jednotlivých předmětů nebo vzdělávacích oblastí oborů je prostřednictvím tzv. očekávaných výsledků, tedy toho, co by měli žáci dokázat na konci vzdělávání ve škole základní, ale týká se to i jiných vzdělávacích programů a nic jiného tam není. To znamená, tady do těch věd se snažit dostat ten obsah toho, co by mělo být na výstupu vaší práce a zase udělat to tak, aby z toho netrčili jenom třeba znalosti, ale aby to byla celá kompetence, aby obsahem bylo jak znalosti, tak dovednosti, ale i ta postojová složka. Ne vždycky ty očekávané výstupy v rámcovém vzdělávacím programu byly tímhle způsobem formulovány a zase je to jeden z našich úkolů tohle dotáhnout. Další část se týká Jednak aktualizace obsahu a jednak i redukce. Vy už jste se s lehkou redukcí potkali v malých revizích, kdy se z některých výstupů části vyškrtávaly. Teď to bude trochu jiné. Tam se nevyškrtávají části ze stávajících výstupů nebo stávající výstupy, ale proměňuje se to. Proměňují se formulace, někdy i jako základní pojetí vzdělávacích oblastí nebo oborů. A snaha je, Uh, nepostihnout hodně oblastí letem světem, ale vybrat ty základní důležité a snažit se v nich jít do, uh, uh, více do hloubky. Jak se to podaří zase, bude, uh, budete mít, doufám, posouzení a taky doufám, že aktivně se toho posouzení zúčastníte. Kde bude větší volnost, a nevím, jak na to školy budou reagovat. Je v přidělování časové dotace. Základní časová dotace pro první i druhý stupeň zůstane stejná, ale poměr té vázané dotace na obsah vzdělávací a disponibilní, se kterým škola může zacházet podle svého uvážení, se mění. Bude se zvyšovat počet hodin v disponibilní dotaci. A co je důležité, Nebudou se přidělovat hodiny jednotlivým vzdělávacím oblastem. Zůstane celý balík časové dotace pohromadě a bude na volbě školy, jak rozdělí hodiny do svého učebního plánu. Ten rámcový učební plán školy nebude omezovat. Školy se budou řídit pouze tím, aby dobře naplnili očekávané výstupy. Když to domyslíte, je to poměrně velký závazek, jak ty očekávané výstupy dobře naformulovat aby školám dávali, dávali opravdu vodítko k tomu, co do svých školních vzdělávacích programů dá. A je to závazek, a ten je i v tom zadání, je to i závazek zpracovat metodickou podporu, na které se v současné době už pracuje, tak, aby školy dostaly jednak modelové školní vzdělávací programy, jednak ukázky různých úloh. Jednak ilustrace výkonu žáka, tak jak byl zamýšlen v tom očekávaném výstupu, a podobně. To jsou základní body, které nám ukládá zadání. Protože neděláme v Národním pedagogickém institutu pouze revize rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání, ale průběžně. Tak jak to dostáváme za úkol, revize všech rámcových vzdělávacích programů pro předškolní, pro gymnaziální, pro odborné vzdělávání, ale i speciální nebo základní umělecké vzdělávání. Tak uh, jsme si na začátku v NPI přemýšleli, co bude ta linka, která to bude propojovat, ty revize. Oni půjdou za sebou. Co bude? společné a našli jsme tu základní myšlenku v jednom z dokumentů. Není to jediný samozřejmě dokument, kterým se řídíme, a to je dokument UNESCO, kde takovou linkou, ke které se vztahujeme, je věta, kterou vidíte před sebou a v ním, v tom dokumentu jsou formulované takové základní čtyři principy nebo hodnoty, které se snažíme v, to, v těch revizích rámcových vzdělávacích programů zdůrazňovat. Jedna z nich je sdílené poznání, tedy myšlenka, že v školy by měly žáky vést nejenom k tomu, aby poznání získávali a nikdo by neměl nikomu bránit získávání nových poznatků, ale i k tomu, aby školy vedly žáky k tomu, že oni vytváří poznání. A že poznání vlastně je Společné bohatství všech lidí na světě, ze kterého lidi nejenom čerpají, ale i přispívají k němu. Ono to zní možná trochu bombasticky a prázdně, ale ve skutečnosti, když se rozhlídneme po světě kolem sebe, anebo i se podíváme u nás, ne vždycky je ta volnost v tom přístupu k tomu, co jaké jsou nové poznatky, když se to někomu nehodí do krámu, má tendence je potlačovat snažit se ukazovat jenom to, co se někomu hodí. To znamená, že to není jenom tak, že to určené, dejme tomu pro totalitní režimy, ale i pro malé komunity, malé to může být zajímavé. Druhá taková hodnota je uzdravená planeta, tedy něco, kde už nejde jenom o to, že se snažíme chránit životní prostředí. To už je málo dneska vést žáky k tomu, že máme zlepšovat životní prostředí, které není dobré. Je to poměrně radikální tam tvrzení, někdo dokonce posuzuje ten dokument z tohohle pohledu za levičácký dokument, ale opravdu ta apelace na to je formulována jako zachránit planetu nebo napravit škody, které se staly a k tomu žáky vést nejenom, že Nedělám škodu, ale aktivně se snažím životní prostředí a to, kde žijeme, planetu Zemi, zlepšovat. Čtvrtý, a to se nás týká, jsou technologie. Tak, aby byly technologie využívané k dobrým věcem. Technologie prorážejí do různých částí života a využívají se různými způsoby. Někdy to jde dobře, někdy méně. A někdy se využívají k věcem, které vysloveně škodí. A i dneska se o tom budeme dál, dál bavit. Takže ta pobítka je zabývat se technologiemi a vést žáky k tomu, aby přemýšleli, k čemu, jak a proč se využívají. A poslední bod, nepřekvapivý, je vést žáky k demokratickým hodnotám, k aktivnímu občanství a k aktivnímu zapojování do společnosti. To jsou body, nejsou to jediné hodnoty, které jsou důležité při vzdělávání žáků, ale stanovili jsme si je jako ty důležité pro tyto, pro tyto revize. To jsou hlavní kategorie, které tam najdete v tom rámcovém vzdělávacím programu. Tedy jsou tam klíčové kompetence, průřezová témata, zůstávají vzdělávací oblasti a obory. Když si přečtete klíčové kompetence, uvidíte, že přibyla Kompetence kulturní. Přibyly ovšem základní gramotnosti, které jsou čtenářská a matematická, a tedy bude povinnost nějakým způsobem ve školním vzdělávacím programu se nově všude věnovat i těmto gramotnostem, které tam nějakým způsobem budou popsané. Průřezová témata. Se obsahově proměňují a se skupují do tří kategorií, tak aby postihly trochu jiný pohled na věc, ale obsah vidíte. Péče o well-being znamená péče vlastně o sebe a o to, jaký mám vztah k jiným lidem. Společnost pro všechny je péče o to, jak se máme ve společnosti, jak se k sobě jak se k sobě lidi chovají a udržitelné prostředí, myslím, hovoří samo za sebe. A vidíte tam, pokud si vybavujete, by mě zajímalo, jestli si to vybavujete, jaká jsou průřezová témata v současném rámcovém vzdělávacím programu, tak je tam osobnostní, osobnostní a sociální výchova, mediální výchova, environmentální výchova, demokratický občan, tak všechny tyhle, a asi jsem na něco zapomněla, všechny, všechna tato témata vlastně tady v těch třech nových skupinách najdete s aktualizovaným obsahem. Co tedy aktuálně děláme? tady vidíte, ta černá, ten černý čtverec uprostřed je to, co formulujeme v rámcovém vzdělávacím programu. To, co je okolo, buď vzniká už teď, anebo bude vznikat postupně k rámcovému vzdělávacímu programu jako pomoc pro vás. Nejsou tam modelové školní vzdělávací programy, ale ty vznikají taky. Ke každému výstupu prostě vzniká nějaký popis, vysvětlení, ukázky výkonů žáka, už jsem mluvila o tom, že naším úkolem je udělat úzké kurikulum, a jeden z těch důsledků je, že očekávané výstupy, a to vás nepřekvapí, že jsou obecně formulované, vy je máte konkretizovat do školních vzdělávacích programů, ale mají být naformulované na té úrovni, aby bylo možné dosahovat se žáky na různé úrovni. To znamená, že některý žák prostě nedosáhne toho tolik. Co většina žáků a některý žák naopak bude podávat výkon mnohem vyšší. A je úkolem učitele ty žáky rozlišit a dát jim pomoc, aby dosahovali svého maxima. Ne, aby všichni podávali stejný výkon. A ty očekávané výstupy tímhle způsobem mají být nějak naformulované. Co je nové, jsou uzlové body. Devátý ročník zůstává, pátý ročník taky zůstává, ale ruší se očekávané výstupy ve třetím ročníku. Ty jsou pouze určeny pro ty základní gramotnosti čtenářskou a matematickou. O redukcích už jsem mluvila. mluvila jsem o úzkém kurikulu, tedy vybrat ty hlavní témata, ty hlavní myšlenky, kterými, se, kterými se ve škole, kterými bychom se ve škole měli věnovat. A na druhou stranu je prostor v disponibilních hodinách potom pro školy si vybrat obsah, který posílí, případně doplní ten základ společný, který bude naformulovaný v rámcovém vzdělávacím programu. Nová kapitola, ano, to jsem málem zapomněla říct, souvisí s wellbeingem a je to tak často opakované téma. Wellbeing v průřezovém tématu neznamená, že se o to postarají sami žáci a že to je jejich úkol. Jsou to jenom kompetence, které jim pomáhají ano, si zachovat nějakou životní pohodu, ať už zdravotní, sociální nebo psychickou. A kultura školy jako kapitola by měla popsat, jak nastavit situaci ve škole, aby té pohodě ve škole docházelo, protože jenom tam, kde žák se cítí v bezpečí, se může dobře, dobře učit. Je to pro nás teda, musím říct, trochu oříšek, když má rámcový vzdělávací program obsahovat jenom závazné části, jak takovou kapitolu, která je nová v rámcovém vzdělávacím po programu popsa, aby to neznamenalo pro vás sérii úkolů, které by mož dost možná dopadly jenom formálně. Od toho ovšem je metodická podpora, která to doplní a budou ty věci vysvětlené, ukázané, nějaké příležitosti, možná i návody. Často, často se potkáváme s tím, že učitelé nebo školy chtějí návod, jak to udělat, tak uvidíme. Časový plán, to je možná něco, co vás zajímá, ono se to trochu mění v průběhu a dala jsem ho tam celý, aby to bylo vidět kdy nám přišlo zadání, kdy máme mít výsledek a kdy se to dostane k vám. Hlavní směry prošly poradou vedení v prosinci roku 22. Zadání od té skupiny jsme dostali v únoru 23. Teď finalizujeme první verzi, která půjde na ministerstvo školství a na jaře, ve chvíli, kdy se domluvíme s ministerstvem školství, že už je to verze k publikování, tak půjde do veřejného připomínkování. Až ho vypořádáme, půjde do schvalovacího procesu na ministerstvo a zatím je takový plán, že v září by tam rámcový vzdělávací program v roce 2024 měl být hotov. První školy tedy mohou začít v roce 2025 a povinnost začít pro všechny školy bude v roce 2027. Co je trochu odlišné od malých revizí je, že tam nebude povinnost začít ve všech ročnících najednou, ale bude to náběh postupný od prvního a od šestého ročníku. Tak to je harmonogram, který, se kterým zatím pracujeme. Mluvila jsem o společném poznání, ze kterého což, o společném bohatství lidstva. Ze kterého čerpáme a ke kterému přispíváme. A já jsem vás chtěla, možná teď to zní trochu nabubřele, ale vyzvat nebo poprosit. Bude veřejné připomínkování. Informace jsou na webu k revizím. Každý měsíc probíhá otevřeně o revizi, kde máte příležitost si poslechnout, co v revizích je nového a klást otázky. A je to příležitost se do nich zapojit, pokud máte chuť. Pokud všichni budeme. Nechávat věci plynout, tak se možná nezmění tak, jak bychom si přáli. Pokud se zapojíte, tak se to možná stane taky, protože těch lidí, kteří tam budou mít otázky a podněty, bude hodně. Ale možná, že se to stane lepším způsobem, možná, že se to promění tak, jak vám se to bude líbit. Takže zapojte se a dávejte podněty, ptejte se, vyzvídejte kritizujte, chvalte, zapojte se. No a teď, jak se to týká informatiky a digitálních kompetencí. V malých revizích, už o tom mluvila Irena, je nová informatika, nová klíčová kompetence. Týká trochu, ano, Základní koncept informatiky zůstává, na tom se nic nemění. Je to rozvoj informatického myšlení a porozumění nějakým základním principům digitálních technologií. Co se bude měnit, jsou formulace očekávaných výstupů, na které jste si sotva zvykli. Je to proto, že je potřeba, aby cel, cel, celý, celý rámcový program byl konzistentní, a pokud my máme nějakou hrubost těch výstupů, nějaký de úroveň detailu, podrobnosti a jiné obory. Naplánuje se, že bude větší nebo menší, tak informatika musí jít s nimi, tedy se mění e, možná tahle část. Na tom právě teď pracujeme. Co jsme přidali, a ještě to v cizelaci, je podnětky k umělé inteligenci, aby i informatika, ale nejenom informatika, se umělou inteligencí zabývala. Teď je otázka, jak jaký jak tam vklínit a jakým způsobem ji pojmout. Zatím to vypadá, že to bude očekávaný výstup v té části data, informace a modelování. A na základě podnětů i od vás upravujeme ještě změní očekávaných výstupů na prvním stupni, aby v té části digitální technologie z toho tolik netrčelo nebo nevypadalo to jako podnět pouze se zabývat rozvojem digitálních kompetencí, ale více se zaměřit na informatické koncepty, na ty počátky, na nějakou propedeutiku i v této oblasti na prvním stupni. No a teď se dostávám možná více k tématu dnešní konference a to jsou, jak se mění digitální, jak se mění digitální kompetence. Na začátku jste si možná přečetli tu otázku, jestli od roku 2020, to je rok, kdy jsme naposled formulovali změní klíčových digitálních kompetencí do rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání. Je rok 23, jestli se proměnili. Základní koncept ne. Zůstává stejný, je potřeba digitální kompetence rozvíjet v kontextu různých činností a tedy i různých předmětů. Technologie se dostávají do různých činností našich bez ohledu na to, jestli je to ten nebo onen obor, ať už vzdělávací nebo mateřský. A samozřejmě ta základní věta platí a ta asi bude platit ještě nějaký čas. Orientovat se v digitálním prostředí a umět zacházet s digitálními technologiemi asi zůstane hodně dlouho stejné. Co se bude měnit, je to pod tím. A zase, abych se vrátila k rámcovému vzdělávacímu programu, tak Měníme formulace tak, jak se budou měnit ostatní klíčové kompetence. Budou očekávané výstupy pro devátý ročník a nově se formulují očekávané výstupy pro pětku. Pro všechny klíčové kompetence digitální nejsou výjimkou. Co je možná trochu nového? Více se snažíme vázat nebo viditelněji vázat na Evropský rámec digitálních kompetencí pro občany, takzvaný DICOMP. To proto, že to je vlastně referenční rámec evropský, o který se stará odborná instituce, pravidelně ho aktualizuje a tyhle věci, tyhle věci potom z toho můžeme čerpat a není potřeba na to věnovat vlastní úsilí. Ten rámec, a ještě mi dáš čas ho ukázat, ale vy vlastně poznáte. Pokud, pokud víte, co je v digitálních kompetencích v rámcovém vzdělávacím programu a podíváte se na ty základní oblasti, tak je identifikujete i v tom rámcovém vzdělávacím programu. A co je nového je, že tento rámec DICOMP byl v roce 22 aktualizován, což je fajn, to se nám hodí akorát pro revize. A ta témata zejména kvůli těmto tématům se ta aktualizace dělá. A vidíte, že na prvním místě jsou dezinformace a misinformace. To zvýraznit v digitálních kompetencích okolnost, která s nějakým čelením dezinformací souvisí. Umělá inteligence, nové technologie, datafikace, Možná nikoho nepřekvapí, co mi přijde dobré, je i přemýšlet o udržitelnosti. Mluvila jsem o uzdravené planetě, o udržitelnosti v souvislosti se, s, s, s technologiemi digitálními. A díky tady tomu rámci s novými příklady, které se vážou na tato témata, my můžeme docela dobře pracovat čemu se dneska budeme věnovat, a už se tam dostávám, je ten rámec digitálních kompetencí pro občany má, myslím, 22 kompetencí nebo 21. Druhá z nich v oblasti informační a datová gramotnost je tahle. Schopnost porovnávat, kriticky hodnotit zdroje dat, informací a obsahu a analyzovat a hodnotit, interpretovat data, informace a obsah. To tam bylo už v roce 2013, kdy, tam ten rámec, kdy ten rámec vznikl. Co to ale znamená oproti roku 2013 dneska? Tam ty změny jsou, proto jsme rádi, že takové aktualizace vycházejí, my z nich můžeme vycházet. A už směřuji k tomu, že vlastně i proto zveme takové účastníky, jako ty, co přijdou po nás, po mně, aby vám ta témata přednesly. Teď se s vám, k vám budou mluvit dva lidi, kteří se tímhle v podstatě živí. Je to v popisu jejich práce analyzovat, hodnotit zdroje, interpretovat data a informace. Každý v úplně jiné oblasti. A já moc doufám, že pro vás to bude inspirativní a poučné. Děkuju.